nebudete nic fotit. To je jenom pro to, takový aby bulvár ses viděl, Blesk. aby ses viděl čistější. Halíku, vole, ty mě zase tam šopneš, vole, na ten Facebook, vole. Facebook, přesně. Já tam budu vypadat. No, ty vypadáš všude, ale to je jedno. Proto říkám, umejt se těma Nejenom, ubrouskama. nejenom na Facebooku, ale no, takhle se jmenuje, ano. No a teď můžeš jít zbalit nějakýho fréra. Tamhle máš fréry, tam ukazatel, východ. Usměv, prosím. Jsi tam udělal mínko. Ale, No ne? homosexuál prcou do to si musíš vybrat někde jinde. Mářo, dám ti kilo, když mi prozradíš tvoje křestní jméno. Co víš? Když mi řekneš, jak se jmenovala tvoje máma za Svobodna. Karličová. No, tak si mi blbý taky. Jsem se ptal, jak Tvoje se... máma nebo moje? Tvoje máma, jak se jmenovala za Svobodna. Karličová. No, určitě jo. Jak se jmenovala? Věra Karličová. Já jsem se neptal, jak se jmenovala. Jak se jmenovala za Svobodna, víš to? Kdy ti to říká? Jak? No. No jak se jmenovala tvoje máma za Svobodna? Věra Karličová, vole, víš, kolikrát jsem to řekl na fislárně? A jak se jmenovala po tom, co se vzdala? Maříková. Věra Maříková. Tak, fajn. Jak se jmenuješ ty? Jak se jmenoval ty za Svobodna? No, Děláš prdel, ne? to je otázka, víš? A dělám tím popelníkem do To zkus jednou, do vole. toho kouta, vole.